Tohle je Prostor X a mým hostem je moderátor, scenárista, textař a taky spisovatel Karel Šíp. Vítám vás. Příležitostný spisovatel. Ano, máte teď novou knihu, kterou tu máme, o které si budeme mimo jiné povídat. Jmenuje se Krotitel splašených myšlenek. Než se k ní dostaneme, zajímá mě ještě pár jiných věcí. Povídejte. Vy nemáte moc rád rozhovory, je to tak? Moc se nedáváte? No to je jednoduchý, že rozhovory. Já spíš mám pocit, že už jsem všecko řekl, rozumíte, za těch mnoho let, tak já jenom mám vždycky obavu, že bych se musel zbytečně opakovat. To je celý ten důvod, to není, že bych měl respekt nebo strach z objektivů. A nebo, byste, nebo třeba nemáte rád média? Napadlo mě. No tak jak který teda, jo? Protože média, když řeknete jedno slovo, to zase tak jednoduchý není, jsou různá média. Takže když už, tak spíš jako selektuju. Jako co a jaká média nemáte rád? No to je jednoduchý, nemám rád bulvár obecně, tak. Kvůli třeba tomu, jako vás někdy píše? Ne, kvůli něčemu, prostě kvůli tomu, jak se tam píše, ale to jako stejně člověk, nemine ho to, když neposkytnete rozhovor, tak stejně se tam objevíte. Já nevím s čím prostě. Mě napadlo v souvislosti s tím, že jako někdo, kdo se vlastně živí tím, že k němu přijdou lidé do té židle ve všechno party a dají ten rozhovor, tak co byste dělal, kdyby nechtěli přijít k vám? No tak bych to samozřejmě respektoval. Byla by tam prázdná židle. Ne, to ne, to se nemůže stát, protože my předtáčíme, my to připravujeme, takže dejme tomu minimálně týden dopředu, já už vím tu sestavu, která se tam sejde. A já ty hosty si vybírám, takže já si udělám nějaký návrh a pak dramaturgie jako to začíná zařizovat. No, a řeknou mě z toho, co si navrhnul, tak jako tyhle ty tři lidi přijdou za 14 dní. Takhle. Vy se to vymýšlíte sám, ty hosty? Hosty si, ano, já bych neuměl jinak pracovat, prostě než to, že si to... Neříkám, že mám vždycky šťastnou ruku, jo? Někdy je to pro mě práce, ale já nemám komu nadávat za to, že koho jste mi to sem poslali, to já, protože je to můj nápad. Ano, jako... tak to přesně já mám i já, že sice je to práce navíc, ale zase od začátku do konce člověk může nadávat jenom sobě. No sám sobě, samozřejmě. Tak buď jako... se to udělá dobře, nebo se to udělá špatně. Ano, ale je to na vás prostě. Ten výběr. Já samozřejmě mnoho lidí znám, takže už vím, co můžu čekat, ale kolikrát tam přijdou lidi, kteří vůbec neznám a osobně je potkám prvně v životě, jako třeba teďka my dva spolu. A jak je vybíráte tedy? Jak na tyhle ty lidi, které neznáte, přijdete? Někdo vám je doporučí? Ne, já nepracuju s doporučením. Prostě nemám ani žádný systém, abych vám řekl pravdu. Jo? Něco si přečtu, něco vidím, tak si sám usoudím, to by možná... Takový rozhovor bych možná dokázal udělat, či ne takovýhle, s tímhle tím člověkem by mě to možná bavilo, zajímalo, nebo je zajímavý, co udělal, natočil a tak dále. To, nemám v tom opravdu žádný systém. Typnu to a buď to vyjde, nebo to nevyjde. No, tak vyjde to vždycky, jo? Ale je to někdy těžší a někdy to je lehčí. Co je pro vás dobrý humor, dobrý vtip? Dobrý humor? Víte, vy už jste to řekl, humor je dobrý anebo špatný. Já nerozlišuju humor jako pivní a lidový a tak dále. Je určitý humor, kterému já se směju a předpokládám, že to, čemu se směju já, takže se najde víc lidí, kteří se tomu smějou. Ale to už si člověk cizeluje v hlavě tříví mnoho let. To už se najedete na určitou kolej a jiný humor ne. Přemýšlíte nad tím ve Všechnopart? Já jsem skoro řekl v Technopart. Protože vím, že podle toho se ten pořad tak trochu jmenuje. Ano, tenkrát to slovní říčka. Jsem viděl, že existuje nějaká Technoparty, tak jsem si udělal přesmičku. Přemýšlíte nad tím ve Všechnoparty, nad tím, co říct? Co ještě říct, co už neříct a tak dále? Ne, vůbec. Víte co, v první řadě ten pořad, to není živý vysílání. Tam se může stát cokoliv, tam můžete říct cokoliv, protože se to prostě potom střihá. Jo? Ale nějakou stopáž, dejme tomu hodinu a půl, my uděláme vždycky, protože tam jsou diváci, kteří si koupí vstupenky a čekají, že tu stopáž prostě hodinu a půl jim dáte. Ale vysíláme jenom 52 minut. To znamená, někdy to vyjde tak, že režisérovi Michalovi Čechovi je líto, že musí stříhat, že musí něco vyhodit a někdy je v situaci, že si říká Hergot, ještě kdybychom toho měli víc. No. Ty slabší kusy prostě vypadnou. Ne, slabší. Něco zpomaluje ty rozhovory a tak dále. Tak. Mění se nějak to, co třeba říkáte, jak to říkáte, za těch 17 let to je všechno party. 18. rok už. Ano. Tak mění se nějak ten humor, řekněme, nebo to, co předáváte? Víte co, o tom já, věřte mi to nebo ne, já o tom vůbec nepřemýšlím.
Nepřemýšlím. Já prostě, co mě přinese, jak si ta situace na jazyk, to já řeknu. Jako, já jsem vyptávač, stejně jako teďka vy. Já prostě se ptám svých hostů a doufám, že protože jsme zábavný pořad, jsme tak evidovaný a jsou tam diváci, tak jako doufám, že ten rozhovor nebude smutný, že to nebude vážná publicistika, že a to je všecko, s čím já tam jdu. A věřte mi to nebo ne. Půl minuty před začátkem já jsem v tom portále připravený, diváci tam sedí a já opravdu nevím, jakým způsobem se prokoušeme do toho konce. Nevím. Jenom doufám, že to bude přijatelné. Ale máte něco připraveno? Ne. Já tak jako, tak nemám papír žádnej, nic. Já bych to bez brýlí ani nepřečet. velké písmo. No, ale víte co, já si myslím, že ten typ pořadu, který já dělám, improvizovaný, že se to prostě chce a ví se to, že to je improvizovaný, ale takovej rozhovor, dejme tomu, vidím nějakou publicistiku, kde prostě jsou ty otázky připravené a ztratí se oční kontakt. Jo? A já na tohle to věřím. Já musím furt s tím hostem takhle jako mluvit, protože já prakticky mám připraveno tak vy možná 2-3 věci o tom člověku, jenom tak mě v hlavě uvízly, ale doufám, že když ten host mě něco říká, tak v tu chvíli mě napadají už 2-3 další otázky, řetězově jako. Takže se zahryznu do něčeho, moment, to mě zajímá, jako, a jak tohle to, a to jste šla na damu, no, bez příprav, a tak dále. A nestává se vám, že vás nic nenapadne? To si nepřipouštím. Možná tak jako chvilku přemýšlím, když host mluví, tak si říkám, co jsi tam měl za třetí patník, od kterého se chceš odrazit, tak maximálně takhle. Ale o tom nepřemýšlím. A mě to baví, kdyby vás to nebavilo, nebo kdyby mě to nebavilo, tak bych to nedělal. Já to dělám proto, že dřív jsem dělal jaksi jiný typ, dělal jsem scénky, dělal jsem dialogy, všechno dopředu napsané, z paměti naučený. Toho jsem se docela nasytil a nevěřím, že bych to dokázal dělat tak dlouho. Ale tohle to je dobrodružství, že tam jedu do toho divadla, vím, který 3 lidi tam budou a víc toho nevím. Jeden, 2 patníky u každého. A hlavně je to možná po každé jiné. No samozřejmě, že to je po každý jiný. I když tam zvu hosty, protože za těch 17 let to není možný se nevrátit k nějakým, ale my držíme určitý odstup, 4-5 let prostě, a tak je o čem zase mluvit. Ten člověk něco natočil mezi tím novým, nebo stalo se a tak dále. Čili kdyby nebylo o čem mluvit, tak bychom ho nezvali. A vy říkáte, že vás to baví a ono to asi baví i ty diváky, nebo minimálně ty, kteří se na to dívají, protože ono to je i po těch 18 letech, myslím, jeden z nejsledovanějších, možná v tom ranku vůbec nejsledovanější pořad stále. Nedokážu vám to říct přesně, až tak to jako nesleduju, ale vím jednoduché pravidlo, že kdyby to prostě nemělo diváky, nebo kdyby ubejvali diváci a kdyby jaksi počet diváků, který to sledují, kdyby to spadlo pod určitou laťku, takže ten pořad už by byl asi tak jako na odpis. Jako. Byl by zrušen. No zrušen. Sám by byl zrušen diváky, rozumíte? Zrušili by ho diváci, že už by je to nebavilo. S tím pak už se nedá nic dělat. A to je něco, co se vám nedělo za těch už skoro 18 let, že nevím, upadal zájem televize váš? Ne, to se nestalo, protože to běží už 18. rokem a kdybyste si někdy chtěl dát tu práci a zajímalo by vás to, tak jako byste si zjistil, kolik za těch 17 let vzniklo stejných talk show, jako dělám já, a kolik už jich není. Ale to není, že by to někdo zakázal, nebo to, prostě se to neujalo, diváci to, nebo určitý potřebný počet diváků to nejspíš nepřijal, bavilo je něco jiného a tak dále, a ty pořady nejsou. No. Tak tahle ta životnost je poměrně jaksi dobrá. A jakou životnost to má? Ještě, myslím. Říkáte, že vás to baví? Nevím. Dokud to bude bavit? Dokud to bude diváky bavit. Jo, v tom je ten rozdíl. Mě by to třeba bavilo, já nevím, furt, ale když to přestane bavit diváky a najednou všechno je sledovaný, že jo, čísla to nějaký má a někdo to sleduje a závislost pořadu nejspíše právě na těch číslech. Čísla jsou neúprostná často. Procenta diváků, který to sleduje. Když říkáte, že se nepřipravujete, že tam máte jen ty patníky, tak to musí být někdy boj, ne? Ne všichni hosté jsou otevření, zvlášť když je pořádně neznáte a vybíráte je, tak nějak do vás zaujme. Víte co, když už přijme pozvání, tak už víte na minimálně 50-60%, že tam jde proto, že ten pořad zná jednak za ty roky, že ví, do čeho jde a že má ve mně důvěru, že to nenechám prostě spadnout prostě pod stůl, že z každého toho rozhovoru se snažím jaksi dostat, aby to
bylo minimálně vysílatelný, čili aby z té hrubé stopáže se i z takového rozhovoru, kde to třeba kotrcá, to se někdy stane, takže se z toho dá těch, já nevím, průměrně 15 minut sestříhat. A kde to kotrcalo nejvíc? Hlejte se těch případů, to já ani nebudu říkat, protože si to nevybavuju, já si neukládám negativní zážitky. Už je to pryč. Je to pryč, je to sestříhaný vodovysíl. Párkrát to samozřejmě kotrcalo a staly se věci, že třeba víte co, přijde vám host, na jeviště podávám ruku a dejchne na vás a vy cítíte, která bije. Ale už nemůžete říct, víte co, přijďte někdy střílivej, nemůžete. Musíte se s tím nějak popasovat. Hosté pod vlivem, to je zajímavé téma. Se to tak jako stalo, ale jména vám neřeknu, jistě víte, že jsem gentleman. Tak. A ovlivnilo to výsledek podle vás? Musíte to s takovým člověkem pracovat jinak, než se střízlivým, to je pravda. Může to být i k lepšímu, ne? Možná. No, to nebejvá k lepšímu, ale je to složitější a divák by neměl poznat, že je tam něco špatně. No, tak já nevím, nemám žádný model, že bych si řekl, aha, tak zhořelý, musíš mluvit takhle, musíš pomalu, musíš dávat srozumitelné otázky. To nemám nic takového, mluvím tak, ale jo, oni většinou, když někdo, abych nebyl takový negativní, tak to dělají některý, protože mají trému. Jo, tak, takový případy já jsem zažil, že prostě, když si nedá dvojku bílýho, tak mám pocit, že by byl zatažený a tak. Jako jiný důvod vlastně není. Takových pár znám a vím to i dopředu, že když si nedá třeba jenom pivo tam v tom divadelním baru, takže by se cítil špatně. Ale jsou to minimální, jako takřka nulový procenta, kdo to dělá. A politiky tam pořád moc nechcete? Ne, politiky. Já jsem to zkoušel ze začátku, že by mi to 17 let, to dělá. Tak jsem zkoušel i politiky, ale velmi brzy jsem poznal, že to nejde. Že prostě s něma není možný mluvit zvesela, jo? A hlavní důvod je, že oni chtějí otázky dopředu. Takže já nevím, dejme tomu litu toho Vaška Moravce, že prostě ty lidi by mu tam nepřišli, kdyby on nevypracoval otázky dopředu a oni pak si tam rozložejí všechny ty papíry a všechny dopředu vědí, ještě se neptá. Oni už odpovídají. Já myslím, že on nedává otázky, ale on dává témata, okruhy. Témata. Já když mám tu politiky, ano. Tak oni chtějí většinou okruhy, ne přímo otázky. Nebo respektive, když chtějí otázky, tak na to já třeba nepřistoupím. Myslím, že Vašek Moravec, byť bych nerad mluvil za něj, by na to snad taky nepřistoupil. Doufám. Nevím, já si to tak odhaduju, jako když vidím, jak tam rozloží papíry. Ale chápu, že možná ve vašem typu pořadu by chtěli i ty otázky. Že jste taková ze začátku, střela. Když já jsem začínal v roce 2015, 16, 17, tak jsem pár politiků tam pozval, ale já jsem velmi rychle pochopil. Jediný, s kterým se dalo opravdu mluvit tak, že to do toho pořadu patřilo, byl Jaroslav Kubera. To je moje jediná pozitivní vzpomínka, jinak ty politici všichni tak jako, to není do tohohle pořadu prostě. Já mám na pana Kuberu taky dobré vzpomínky z rozhovoru. A používám v rozhovoru já, což vím, že vy neděláte. Jak to? No, četl jsem, že když vy řeknete v těch rozhovorech ve všechno párty já, nebo takhle. Takhle to myslíte, že to je střiháno, že do toho nechcete vnášet sebe. No tak to víte, samozřejmě už koukáte za kulisy, protože to je moje domluva s režisérem Čechem, protože si myslím, že tam to nepatří. A někdy to k tomu svádí. Někdy vám něco řekne a vám se vybaví vaše vlastní vzpomínka. Ale já si okamžitě někdy na to zapomenu. A třeba by to lidi zajímalo. Ne. Tam to nepatří. Ne. Nějaký já a tohle. Párkrát jsem to udělal. Jsou tři města, které na jevišti vodosta zazněly, tak jsem se neudržel a začal jsem mluvit. Já, když jsem jako kluk po Teplicích běhal, tam to nepatří. Prostě. To bylo s Kuberou. To bylo možná s Kuberou, protože on byl starosta Teplic. Ano. A já jsem do svých 10 let jsme bydleli v Teplicích. No, anebo Pardubice, tam jsem byl na vojně, a Ostrava, tam jsem bydlel taky nějaký tatínek, tam hrál divadlo prostě. Tak to jsem se neudržel, ale Michal Čech už to ví a už asi ve voze rovnou říká, tohle půjde ven a Karel to sám bude chtít. Prostě. Ale začíná to větou já. A to máte pravdu, jak řeknu já, tak oni vědí, že to pak půjde pryč. Humor, který tam používáte. Tam se taky vyhýbáte politice. Já jsem zaznamenal nějaké takové ty kauzičky, kde vy jste třeba řekl něco o Miloši Zemanovi, nějaký humor, a hned z toho bylo na sociálních sítích a pak se vám nepochybně i ozývali nějací jeho fanoušci. Myslím, že byly reakce diváků nepříznivé, řekněme. Jestli vás to zajímá, tak já vám to upřesním. Upřesněte to.
Zrovna nedávno v tom pořadu jsem se k tomu vrátil. Já jsem vůbec nemluvil o Miloši Zemanovi. Já vím, že ne. Víte, v čem byl ten vtip? Ano. Já jsem mluvil o tom, jak je šlechta strukturovaná podle rozsahu svých majetků. Nahoře kníže a dole Zeman. Vévoda, já nevím, kníže, hrabě, rytíř. A řekl jsem, a úplně na posledním místě toho žebříčku je Zeman. Jenže já jsem řekl malý z. A to oni nepochopili. A řekl jste malý z? Já jsem řekl malý z. Já jsem řekl, na posledním místě tohoto žebříčku je Zeman. Ale příznivci našeho pana prezidenta, ty to brali jako, že jsem nepřítel státu. Útok prostě na hlavu stát a tak dále. Takže jsem pak marně vysvětloval na sociálních sítích, to rozdělí, že já jsem skutečně nemluvil o žádném prezidentu. Ale takže podobnému humoru se teď vyhýbáte? Ne, že vyhýbám. Tohle to bylo mimo děk. To ani nebyl humor na prezidenta. To prostě humor je to, co mě spontánně napadne a doufám, že to padne na úrodnou půdu. Víte, já nepřemýšlím potom, jakou kategorii humoru já mám. Zároveň, když tohle říkáte, tak já musím říct, že já mám jako... Já vlastně nevím, jestli vám to věřím, že jste to nemyslel na pana prezidenta, protože to prostě člověka napadne hned, ale možná, že je to chyba toho posluchače, že to tak interpretuje. Ne, nebo ne chyba, to není prostě chyba. Vlastnost. To je prostě jaksi citlivost vůbec na slovo Zeman. Nikdo si z těch lidí neuvědomil, že je Zeman, že je prostě jako tenkrát to byl člověk, který měl to zemanství, bylo jako malý rozsahem a tak dále. To já nebylo z mý hlavy, to já jsem si našel na internetu, šlechta, vévoda, kníže, hrabě a tak dále. No a vidím, poslední je Zeman, tak jsem řekl, poslední je Zeman. Jako, ne, že bych úplně nepředpokládal, ale řekl jsem si tak, ale říkám to tak, jak to je, jestli si to někdo vyloží. No, vyložili si to jinak. Jak na vás tahle reakce pak působí? Že si na vlastní kůži v tu chvíli ověřuju, že jsme opravdu tak, jak se to často píše a říká, velmi rozdělený národ. Ještě na základě jedné jiné věci mluvčí pana prezidenta Ovčáček napsal na Twitter všechno party před chvílí. My bychom rádi změnu, blekota, žulící se a celý zrušovělý Karel Šíp. O výběru prezidenta je zdravá, komentuje slovenskou prezidentku a div se neplácá do kolen. ČST Praha nacpe své vlhké politické sny i do pátečního zábavného pořadu. No vůbec nevím, tak vidíte, kde to říkal, já jsem to nečetl tohleto a tak jak to čtete, tak jako to beru spíš jako pochvalu. Berete to jako pochvalu? Pochvalu, ano. Když jste zmiňoval to, že jste začínal v těch scénkách a tak dále, to byla hitšaráda, nebyla... To byl první pořad, to byl úplně první, se Roslavem Umířem. Pak byli takový, na nově jsem taky nějaký dělal, horoskopy, činy a tak dále. Když se vrátím zpátky k té hitšarádě a k tomu, k té době, tak jak těžké bylo tehdy prosadit se s tím humorem v té době? Podívejte se, zase vám musím říct, že já o humoru jako kategorii nepřemýšlím, jaký humor dělám, co dělám. Prostě něco vás tak napadne. Odmyslete si z té otázky humor a jinak se ptám. Jak bylo pro vás tehdy těžké prosadit se v té době? Bylo to v podstatě jednoduché v tom, že mantinely, všichni jsme si uvědomili, jaký jsou. Rozumíte? V tomto oboru, když děláte zábavu, já jsem začínal a doteďka dělám jenom zábavu, tam prostě není možný být za hrdinu. Protože všechno se to točilo, všechno se schvalovalo. Tam, kdybych já něco řekl a teď se bral za opravdu geroje a teďka, že jsem to jim všem natřel, to by k nikomu nepřišlo, protože to nebylo žádný živý vysílání. Takže člověk měl ne, že cenzuru, já ani nevím, jestli jako nad náma byla nějaká cenzura. Vím, že byla na televizním a novinama. Ta cenzura tam nepochybně byla. No nepochybně, protože tam byl schvalovací proces. Ano. Já nevím, jestli to byla přímo cenzura. Tam byli nějaký šéfredaktoři, který prostě všecko, co v jejich redakci vzniklo, tak prostě museli napřed vidět a pak to pustili. No tak jako víte, co může projít a co nemůže projít. A už jste na to zvyklí, takže máte autocenzuru. Nemáte cenzuru, máte autocenzuru. Víte, že tohle to ne. Občas se stalo, musím říct, že zvlášť ke konci, tak rok 87-88, tak jako člověk cítil, že se to tak jako rozvolňuje, no ale nemilosrdně se to stříhalo. Pak už to bylo naplánovaný pořad a teďka tam bylo něco, jsem si dělal legraci, že tenkrát byl Hungaroring, bylo jako F1čky se jezdili a já jsem si tam s Jardou Uhlířem pohrával s myšlenkou, že by se taky už v Praze mohly jezdit F1čky, ale kde by se jezdili? A teď jsem se zabýval, že by to začalo na Kozím plácku, takže by se to jmenovalo Kozaring. Jo? A jak by se kličkovali mezi těma trabantama. Takhle prostě, že by se F1čky v Praze jeli za plnýho provozu. No ale to nemilosrdně, tam z toho zůstalo. A proč zrovna tohle vyhodili? Tomu nerozumím úplně. Protože jako to byla pro ně legrace, jako
z neschopnosti Česka? Já nevím, nevím. Prostě vím, že někdo přišel z té schvalovačky, já jsem tam nechodil, říkal, no tak to neprošlo, tak teď se to musí znova dostřižný. A co jim přišlo, já nepamatuju konkrétně co. Já si pamatuju, že tenkrát za mnou přišel Bolek Polívka, říkal, to byla s těma F1, to byla velká legrace, ale to už to bylo sestříhaný a i tak se to Bolkovi líbilo. Takže to byla Manéž nebo něco takového? Ne, Manéž vlastně ještě nebyla tehdy. Manéž určitě už byla v té době. Já bych o Bolkovi jinak nevěděl. Jako. Hmm. Nepřemýšlel jste nad tím, co říkat, nebo jinak to řeknu. Vy jste vlastně tehdy tak nějak se, nechci říct podvolil, ale prostě jste, abyste mohl vystupovat, tak prostě jste přizpůsobil to, ten obsah, řekněme. Já nevím, jestli to bylo přizpůsobení. Já vás nechci opravovat samozřejmě. No, já jsem prostě, to víte, každý to věděl. Věděl to, já nevím, Dvořák z Bohdalovou, všichni věděli, co lze a co ne. Občas někdo něco zkusil. Tady s těma F1, já jsem to zkusil, když jsem si říkal, co je na tom špatného. Co by na tom komu mohlo vadit. No vadilo nakonec, no, ale ne tak, jako aby vás vyhodili kvůli tomu nebo ne. Prostě tak se to nějak sestříhalo do přijatelný, pro ně přijatelný podoby a tak dále. Ale že by člověk přemýšlel tak, jako teďka musím dělat něco, co projde, to ne. A jak jste se tedy tehdy vnímal v rámci toho režimu, který byl, jaký byl? No, tak všichni jsme věděli, o co jde. Všichni jsme věděli, o co jde, že jsou daný určitý mantinely. A když to vemete, že my jsme s Jarodou Uhlířem začínali od nuly, tam my jsme ani neměli plán, že budeme komická dvojice. To prostě všecko vzniklo, že jsme něco udělali malinkatýho, a někdo přišel a říkal, no zkuste to ještě taky potom. Nějaký medailonky, nějakých začínajících zpěváků jsme udělali jeden. Pak říkali, udělejte ještě a takhle. A pak já jsem říkal, no tak když už tady máme spojováky, Jardo, tak jako, co kdyby jsme tam zkusili humor? My jsme byli oba dva odkojený Cimrmanama, jo? Takže to už je humor, který vás nějakým způsobem, když se vám líbí, tak ne, že to chcete kopírovat, dělat to samý, ale dělat humor takovej slovní, jako tak jsme to zkoušeli a ty naše vstupy se jaksi rozšiřovaly a pak už vlastně písnička měla 3 minuty a dejme tomu náš mluvený vstup měl taky 3 minuty. Tak prostě takhle to nabývalo, až jsme dospěli k tvaru takového malého televizního kabaretu ve studiu na Kavčích horách. Tam přivezli diváky a to už vlastně byly scénky, které jsme dělali. Prostě to bobtnalo, narůstalo, takže to chtěla ta redakce, chtěli to asi i diváci a pomaloučku jsme se tím provírali. Tomu rozumím. A ta otázka spíš mířila na to, jestli vy v té době, protože vy jste byl i tak trochu tváří, ne? Neřekl byste? Nevím, jak to myslíte, ale tváří čeho? Známou tváří, nepochybně. Čeho? Známou tváří, nepochybně. Ale no tak ne za stolik. A jenom jestli jste nějak jakoby zvažoval to, jaký ten režim je a jak třeba se chová k některým lidem a jak třeba vy v té televizi, co pro něj děláte? Rozumíte? To jsem nemusel zvažovat, to jsem věděl, každý jsme to věděli, každý. Jako, my jsme se samozřejmě s Jardou Uhlířem v hospodě bavili, prostě, tak my jsme věděli, že ty komunisti, že co to je. A hlavně jsme neměli ani zlomek naděje v té době, já se na to moc dobře pamatuju, že se na tom něco změní. Nevěřili jako, jste. Že nějaká že by jako si nechali oni vyrvat tu moc, to já jsem si neuměl představit. A třeba s Jardou, my jsme byli partňáci, jsme o tom moc krát mluvili, řekli jsme si, to je doživotně prostě, ty to držej pevně. No a najednou se ukázalo, že to pevně nedržej, ale to nikdo nedoufal. Jako. A věděli jsme, co to je za režim, co to je. Chtěli jste dělat to, co vás baví. Prostě. Ano, dělo, no, ale v podstatě to bylo, ty pořady, to bylo na druhém programu. Jo, to nebylo nic prvoplánového, jako že bychom byli na očích. Jako první vlastně jsme se na očích objevili, když přišel požadavek, aby jsme šli do takzvaného velkého Silvestra, kterého vadil Vladimír Menčík. Nás nikdo neznal, tenkrát Jan Roháč ani nevěděl jména, jaký máme. A museli jsme, to bylo výběrové řízení, my jsme si připravili číslo a museli jsme ho říkat napřed. Jaksi Janu Roháčovi a pak Jaroslavu Dítlovi, což byl hlavní dramaturg toho Silvestra. Takže to byly všechno postupné krůčky a takovou chvíli o režimu nepřemýšlíte. To víte, jaký je, ten je daný a respektovali to všichni, co tam byli. A nebo nerespektovali, ale... Fakt tam nebyli. No jasně, ale jestli někdo se tomu zepřel nějak, ale myslím si, že z oboru jako herci a babiči a tak dále, že tam každý věděl, o co jde. Ona asi nebyla stejně žádná alternativa. Ne, samozřejmě, že ne. Když se už bavíme o tom režimu, jeho tlak jste někdy cítil?
ať už se bavíme o, nevím, vstupu do komunistické strany, STB, ne, tyhle ne, věci. Ne, to si myslím, že v oboru, který já dělám, to jim bylo jedno. Já si přesně pamatuju, co ty moci páni, speciálně ty televizní moci páni, co pro ně bylo hlavní. To byly zprávy a publicistika. Jako nějaký televizní klub mladých a tak dále. Tam měli svoje lidi, redaktory, šéfredaktory, kteří to hlídali sami. Oni do toho zasahovat prostě vůbec nemuseli. To běželo nějak jako automaticky. Máme tady nějaký pořad pro mladý, 30 minut z toho jsou písničky nějaký. My jsme nemohli si pozvat do nahrávacího studia nikoho, protože my jsme museli čerpat jenom z toho, co vyšlo na diskách. Suprafon a Panton. Hmm. Nemůžete pozvat rockovou kapelu z Plzně a říct, nahrajte tady nějaký nářez. Ne, vyšlo to na diskách, tak už to bylo vlastně jaksi proceděný nějakým řízením, ale přesto se našlo. Měli jsme tam Myšíka, měli jsme Petra Nováka a tak dále. Dalo se, ale z toho hlavního proudu třeba, toho písňového, já si nepamatuju, že bychom, já jsem to vybíral, Jarda s tím nechtěl mít někdy společně, takže že bychom tam měli něco z toho, co byly kolem rokoka a tyhle ty prostě ty hvězdy. Nepamatuju si. Jenom takovýhle prostě kapela u Pantonu natočila, tak pojď to uděláme. A vy jste je prostě nezajímali. A teď se bavíme o těch třeba o STB. Ne, já vůbec ne. Ani nevím, proč by ani strana o mě neprojevila zájem. Nikdo. Nebyl jste perspektivní. Já nevím, jak o tom přemýšleli, ale... Já jsem právě o tom mluvil s řadou lidí vlastně, třeba s Jiřím Suchým a s dalšími, kteří mi nějakým způsobem vyprávěli, že oni třeba s tím měli problémy a museli se nějakým způsobem... Ve chvíli, že vám zkážu do řeči, nedá to dělat, ve chvíli, kdy Jiří Suchý, což je můj celoživotní guru prostě, jak mě bylo 17 a já jsem ho napodoboval, jeho dikci a všecko. Ale taky dobře, on byl svým, podepsal 2000 slov a tím pádem se stal politickou figurou. Protože se vědělo, že po těch lidech oni potom šli. To tak ale, když se psalo 2000 slov, já jsem byl úředníkem v Parku kultury a odechu Julia Fučíka. Kdo by po mně co chtěl? Já jsem ani nevěděl, že něco takového existuje. Jasně. Když jste zmínil ty písničky a texty, vy jako textař, vaše texty mě osobně vždycky přišly takové jakoby lidské, řekněme. Jak se dneska díváte na tu produkci? Bavilo by vás dneska být textařem? No ne, že bavilo. Já už nepíšu žádný texty, protože já jsem nikdy, tak jako, jak bych to řekl, nikdy nenabízel někomu svoje texty. Já jsem byl o to vždycky nějakým způsobem požádán. Byl jsem požádán ať už Karlem Gottem, nebo já nevím, hodně jsem dělal v té době s Karlem Svobodou, prostě psal písničky, tak pro ty špičky těch zpěvků, tak takhle já jsem byl osloven na Pištech, dostal jsem demo s nimi od Svobody a to jsem dělal, ale ve chvíli, kdy jako tahle ta, jak to říct jinak, klientela tady není, no tak já jako sám od sebe texty nedělám, tak tím pádem po prázdninách se bavím tím, že napíšu nějakou knížku. Vy tam v té knížce píšete, že na hudbě vás zajímají texty jako první, že když slyšíte nějakou písničku, hudbu, když slyším, ano. Ano, takže že vás zajímá text. Ano. Tak jak vás ta hudba dnešní baví? No musím říct, že dneska nejste jaksi povinen poslouchat dnešní hudbu. Pozor, dneska vy to víte. Pravda. Ale tak třeba si pouštíte rádio, ne? Nebo něco takového. No tak já rádio poslouchám, nebo mám zapnutý věc, když jedu v autě. Já nevím, jestli doma mám vůbec nějaký rádio, možná v koupelně. Je nějaký chrchlátko, anebo není, to fakt nevím. Jo? Ale jedu, ale vozíte si svoji muziku. Já jsem například nedávno jako starší člověk objevil, vy to znáte, jste mladý, jak se jmenuje, Spotify. No, rozumíte, to ne, nemusím, já si jenom pustím, aby se mi tam do toho písničky, kterou si pustím, sama vjela dopravní situace, rozumíte, ano. A jinak si poslouchám, co se mi líbí, já si ten mix udělám takovej, nějaký základní, než vyjedu a pak jedu třeba do Ostravy a prostě poslouchám si svoji hudbu a když je někde zácpa nějaká, no tak mě to dopravní situace, to přeruší mi to, toho Suchýho nebo toho Nováka nebo toho Nohavicu, no a pak zase jedu dál to svoje. Nohavicu jste zmínil. Nohavica je můj velmi oblíbený. Velmi oblíbený. Jak se teď díváte na jeho působení v těch posledních, řekněme, měsících a některé kontroverzní texty? Je mi to jedno, protože je to jeho věc. Rozumíte, já nejsem kádrovák, já jsem posluchač. Já prostě vím, co on složil a přijde mně to, že on je vrchol vůbec toho, co lze v tomto oboru dosáhnout. Lepší písničky, to bych dlouho musel přemýšlet, protože je to
To píše najednou, napíše text, napíše hudbu, ještě to hraje buď na tu heligonku nebo na kytaru, prostě je to takový samorod tého písničky a když si něco pouštím třeba takhle na cestách, tak toho Jarka tam mám hodně. A vždycky, a ono to je tak chytrý ten počítač, že už nejede ten váš mix, ale pokračuje už znáváš, to. Znáváš vkus. Ano, ano. Jo? A v tom duchu, to mně přijde naprosto úžasný. Takže já na dlouhé cestě D1, tak jako si pustím ty svoje věci, ale pak už jako to nepřepínáte, protože ztratíte, jo, musíte koukat, jak řídíte a teďka jsem zvědavý, co mě nabídneš? A najednou mě tam vyjede něco, co jsem tam já nedával, ale je to v tom duchu. Takže já rádio, jako písničky z rádia nemusím poslouchat vůbec. Abych vám pravdu řekl, vůbec nevím, co teďka je trendy, nevím. Takže pan Nohavica a to, co jsem zmínil já, nezajímá vás. Říkáte, nejste kádrovák. Já vím o tom, ale já nejsem. Říkáte, nejste kádrovák a to je... Nejsem kádrovák, ať si dělá, co chce. To je jeho rozhodnutí a já si myslím, že jeho trošičku dráždí a baví ho ty věci, když udělá něco kontroverzního a teďka sleduje ty reakce. Protože on je natolik silná osobnost, on natolik umí to svoje řemeslo nebo to umění, který on dělá, je na takový úrovni, že on šťouchá takhle klackem do lidí a pak se baví tím, jak píšou, že Nohavica a já nevím tohleto, že co to napsal zase, jako někde Putin. Mně to je úplně jedno a maximálně, když na to někde narazím nechtědě, tak se trošku tím bavím stejně jako ten Jarek. Když to slyšíte. No jasně, protože vím, že to dělá jako z recese. Já vím, že vaše politické názory jsou jiné. Než jeho? Já jsem se s ním o tom nikdy nebavil. Mně stačí jeho písničky. Já jeho politické názory vlastně neznám, já znám tu hudbu. A, no, a některé ty kontroverzní věci, takže možná, že z toho se dají nějak ale usuzovat. Jo, tak jako, ale... jak to říká Václav Klaus, někdy zdvihnu obočí. Ano, potrhnete vlnovku. No, rozumíte, ale to je tak jako všecko. Hmm. On to má v hlavě všecko srovnaný a on, kdyby nebyl mlácený s jako klackama, tak jemu by to chybělo. Kdyby nebyl linčován v úvozovkách. Ano, ano, kdyby neudělal něco a teďka prostě sleduje ty reakce, jak píšou noviny a titulky, Nohavice, já nevím co. Mimochodem, jak se vlastně psaly texty dřív pro takové ty zahraniční hity, které vy jste přepisovali do českých, třeba nevím, pro Leonu Machálkovou a další? Ano, ano. Jak se to psalo? No jak to myslíte, jak se to psalo? No. Buď se to psalo lehce, nebo... Ano, ano, ale tak jako je tu zahraniční hit, ten má nějaké texty, vy máte hudbu a prostě píšete, co vás napadne. Takhle, zase mě to někdo dal. Dejme ano, tomu, ano. Leona si vybrala jako z té plejády těch, že tohle to bych chtěla česky. Jo, to bylo v té době, kdy ona nahrávala u Karla Svobody, takže patřila tak tam do té party, takže já jsem o ní, myslím, dva texty pro ní udělal, ale v první řadě já neumím anglicky. Takže já jsem nikdy nevěděl, o čem je ten originál. Nikdy. Prostě nechal jsem se inspirovat tou muzikou. Jo, dneska je samozřejmě ta doba jiná. Dneska prostě se to musí poslat majitelům práv a ten český text a oni musí si ho nechat zase z té češtiny přeložit a buď s tím souhlasit. Na to už jsem narazil. Po revoluci, že jsem udělal nějaký text a šlo to na nějaký schvalovací proces majitelům práv a neschválili to, ale mně to přišlo absurdní. Absurdní, že já napíšu český text, ono to má nějaký anglický a oni to nechají jako jim přeložit z té češtiny a když to není nějak hodně totožný s tím, tak oni to nepovolejí, ale já jsem nikdy se nedržel toho originálu prostě a ani to tady nikdo nevyžadoval, rozumíte, ty autorský práva, to byla džungle, to nikdo nedával, to se jenom, jak se na suprafonu podávali dveře zpěváci, ABBA vydala nějaký šláger a tam se podávali dveře manažeři od Karla Gotta, od Heleny Vondráčkový, kdo tam dřív přijde ráno, tak tu písničku může udělat. To byla džungle, jako no, dneska to tak není. No nebylo to trošku, ta džungle v tom horším, že opravdu to bylo takové pirátské ano. Trošku. Podívejte se, Rusko doteďka nedodržuje žádná autorská práva. Nikdy nedodržovalo. To je bez ohledu na to, co je Rusko, jako, ale pokud jde o autorská práva, nic. Tam se nerespektuje nic. Tady to viděli taky ten ruský model, tak jako co, chcete zpívat písničku, o to by nikoho se ptát nebudeme. Udělejte text, tak udělá, já nevím, Zdeněk Borabec text a jedeme. A mám pocit, že to, že neumíte anglicky, je možná to nejlepší vzhledem k tomu psaní toho nového textu, co může být. Ne, ne, to ne. Potom dejme tomu, když už jako po té revoluci už to začalo mít nějaký pravidla, tak jsem si nechával, myslím, něco přeložit, protože jsem věděl, že asi se bude chtít, aby to bylo nějak jako v tom duchu, ale to já jsem jako moc krát v životě litoval, že jsem si na střední škole, kde byly dva volitelní
jazyky, němčina a angličtina, a že já jsem si vybral němčinu, toho jsem moc krát v životě litoval, no tak, tak to je. Vy v té knize píšete o příběhu písně Kakaová, ano, která byla pro Karla Gotta, kterou ano jste napsal, ale trošku zapadla možná, nebo jestli jsem pochopil, tak ten hit se z ní nestal, i když vy jste to tak trochu čekal. No ne, to jsme všichni tři Karlové čekali a měli jsme z toho strašnou radost, a to se vám stane málo kdy, že najednou máte pocit, že vzniklo něco, co prostě, my jsme tenkrát byli přesvědčeni, že to je druhá Lady Carnival. Hmm. Prostě taková jako karibiko muzika od toho Svobody, Karel to zpíval výborně, i ten text prostě, jo, a tak jsme z toho měli všichni radost, ale jaksi neujalo se to. Já mám proto svoje vysvětlení, a nevím, jestli to, já už se to nepamatuju od leta, jestli to v té knížce popisuju. Český rasismus. Co? Český rasismus. Skrytej český rasismus. A nikdo mě možná už nebude věřit, že Karel měl tenkrát nějakou jaksi známost, takovou kratší s nějakou pracovnicí agentury Františka Janečka, což byla mulatka, ale já jsem to neměl vůbec. Takže a oni mě podezírali některý. Karel Gott měl známost s. A Karel Gott měl, ano. A mysleli, že to bylo jako na objednávku, že já jsem to udělal, protože on má to známost. Neměl jsem nejmenší tušení. Já jsem ten text napsal, když jsem byl na chalupě v létě a tak jsem sekal trávu a napadlo mě to, úplně si na to přesně pamatuju. A tak jako jsem si říkal, jako v čem je chyba. Muzika od Svobody výborná, ten text jako profesionálně, tam není žádná chyba. Tam z mýho pohledu, že líp to už být jako nemohlo, ale myslím si, že ty lidi to takhle brali, že. Jako, a ty faninky Karlovy, takový, tak jako, že ta představa, že on někde jako na pláži se objímá v chýši s nějakou prostě kakaovou dívkou, jako, tak to oni nepřijali. No. A Karel Gott měl tehdy takovouhle známu, to já jsem ani nevěděl. Já to taky nevěděl. To jsem se dověděl až díky té písničce. Hmm. A teďka už jim, že se jmenovala Manuela. Manuela. Že byla taková vysoká nějaká. Já jsem zase na agenturu Františka Janečka tak často nechodil, tak jsem to nevěděl. Ale ani potom nějak, pak už se odjela někam jinam do světě. Možná jsem ji jednou, dvakrát potom viděl v životě, ale ani jsem nevěděl, že tam Karel měl nějakou znamenu. Čili skrytý český rasismus, lidem se to nelíbilo, ta představa. Nevzali to, nevzali tu písničku prostě kvůli tomu. Já přemýšlím, jestli by takový text možná dneska, jestli by vůbec vyšel. Jestli ta Kaková, jestli by to nebylo problémové. To nevím, jak to probíhá dneska nějaký schvalování, ale myslím si, že Zakopaný pes byl v tomhle tom. Prostě Karel je náš. Schvalování asi neprobíhá, ale spíš hlas lidu se ozve možná. Nebo hlas lidu, no tak. A tenkrát ty faninky, a ty byly jasný, tak to prostě nevzali vůbec tu myšlenku. Nějaká Kaková s Karlem, ne, Karel je náš. V té knize taky píšete o třetím pohlaví, o tom tématu. Je to téma, které vás zajímá, trápí, nevím. Který mě zaujalo v ten den, kdy jsem si o tom přečet. Mm-hmm. Dál už pak ne. Já prostě takovýhle krátký literární. No tam jsou takové krátké humorné povídky, nebo zbíráte, ne povídky. No takový fejeton. Reflexer. Jako, zbíráte to jako ze vzduchu a tenkrát v létě, když já jsem prostě jaksi měl před sebou úkol sepsat takovouhle knížku, tak jsem si o tom přečet, ale že bych bádal o tom, mě to zaujalo jako laika. Řekl jsem si, Hergot, jak, co to je třetí pohlaví? Do té doby jsem o tom neslyšel. Pak jsem si přečet názor renovovaného psychiatra, který řekl, ne, nejsou tři, je jich asi 55 pohlaví. Jo, a který to jsou? Jako laik. Jsem říkal, co, v čem je Zakopaný pes? No tak na 4 nebo 5 stránkách knížky jsem se tím hypoteticky začal zabývat, ale jakmile to, jsem to dodělal, tak mě to, jako, tak jsem to vypustil. Není to něco, co by vás budilo ze sna, řekněme, ta, ne, vůbec ten koncept? Mně je to srdečně jedno. Ono totiž, když o tom mluvíte, že ten psychiatr a tak dále, tak existuje něco jako pohlaví a pak existuje něco jako gender a to jsou dvě rozdílné věci. A X je těch různých genderů a tak dále a to pohlaví, ta jsou vesměs pořád taková, jaká jsou. Já vůbec nevím, jestli těch několik řádek, co já jsem o tom napsal, může vzbudit lidech, kteří skutečně toto prožívají a tak to si připadají, jestli to může vzbudit nějaký jako negativní emoci. Já si to neumím představit. Já to prostě, já jsem nemyslel nějak bez, jen jsem se podivoval nad tím, že něco takového je, že jsem se dožil něco a jestli jste si to přečet, tak víte, že laickým způsobem ještě, aby to bylo. A vy tam nad tím tak jakoby přemýšlíte, ano, no, jako člověk, který je zaujatý a ano, možná trochu nepoučený. No samozřejmě, ale taky, aby to bylo veselý čtení, to znamená, já už si to přesně nepamatuju, ale dobře, třetí pohlaví a já doteďka žil v tom, že jsou dvě a
nemám já někde třetí? Zase, já jsem se začal prohledávat, jako jestli jsem něco nezanedbal. Rozumíte, takhle laicky, jako, aby to bylo spíš ale zábavný. Je to takové to téma, které dnes, když někdo o tom bude číst, nebo když možná uslyší tenhle náš hovor, tak si tak nad tím jako taky pozvedne obočí. Protože je to velmi kontroverzní. A to si myslím, že by nebylo špatně, protože nemusí být všechny věci takzvaně hodný, ale když je něco kontroverzní a začne se o tom mluvit, tak si to řekne už 5 lidí, 10 lidí, to je pro knížku jenom dobře. Takže lidé by si to měli koupit, přečíst, rozčílit se, říct to svým přátelům. Napsat dopis někam jako do televize, co si to ten blázen dovolil starý. Jako. Ano, jak to, že má ještě stále pořad, když má takové zpátečnické názory. Ano. Ale jako víte, že přelistujete to a dojedete zase k řádky třeba nebo kapitolce, která jsem vzal na sebe třeba obhajobu držkový polívky. Hmm. To je úplně něco jiného než třetí pohlaví. Rozumíte, tím chci jenom říct, že ta témata jsou tak, jak k mně to přicházelo, tak jsem se snažil nějakou... A taky tam píšete třeba o konspiračních teoriích. Ano. A v souvislosti s tím a s Karlem Gottem jsem si vzpomněl na to, jestli jste se s ním o nich někdy bavil. Protože on byl poměrně... On byl velmi zaujatý. Velmi zaujatý, tím. Ano. On prostě... To bylo, když jsem k němu přijel. S nějakým účelem prostě přivez jsem mu text, nebo já nevím, co to nebyly žádný maily, to se prostě jste napsal na průklepáky prostě a jel jste na Bertramku a tam čekal ortel, líbí, nelíbí a tak dále. Takže jsem u něj jako byl často, když on se rozpovídal, nějak přišla řeč na tohleto téma, to on tím byl opravdu strašně jako, že celý to řízení tady toho světa, že nad tím jsou ještě nějaký ty ilumináti. Prostě, a že to je řízený a ekonomický zájmy a jaký ty lobby a mafie a on prostě úplně, tak já jsem ho jenom poslouchal. To se nedá říct prostě, že jsem si ve skrytu, někdo si z něj pak dělal legraci. To je podle mě zbytečný, protože on byl přesvědčený, že všecko, co se tady jaksi na této planetě děje, je nějak řízený ještě vyšší mocí, o který moc nevíme. No, tak to bylo celý a bylo to jeho téma, byl to jeho koníček, četl o tom knížky, měl na to právo a možná, že měl v mnoha věcech pravdu, nevím. O iluminátech, myslím. Vůbec o tom, že se věci nedějou náhodou. Jo? Já si vzpomínám konkrétní věc, třeba, že začal mluvit o tom, že to není jen tak, že najednou se objevil Adolf Hitler, že to nebyla náhoda, že to prostě nebyla to jeho zásluha, že najednou ne. Bylo to prostě, svět potřeboval, aby někdo takový přišel a ta nezaměstnanost a tohle, to, on si to tak v hlavě rovnal prostě do takových souvislostí a krásně se to poslouchalo od toho Karla. On byl výborný vypravěč a těchto věcí zvlášť. A to je něco, na co si on si jaksi přišel sám, řekněme? To jsem se ho neptal. Že se k tomu nějak jako prostě dopracoval v životě? Jeho to zajímalo, ano. Jeho to zajímalo, nevím, jestli to převzal. A vás to zajímalo? Cože? A vás to zajímalo? Mě to zajímalo jako posluchače, ano. Už jenom to, jak on byl výborný vypravěč prostě. Jak on to dokázal prostě. Řekl si, Carlos, přeci to musíš vidět. Jako, jo, jak to není přeci náhoda. Tak sedíte, pijete čaj, který vám uvařil Karel Gott, jo, vonavý, no a teďka vám začal vyprávět tyhle ty věci. No tak jako, to bylo, pro mě to byl zážitek. A jak se vám psali texty pro Karla Gotta? Jako pro každého jiného, jde o to, že jsem ho znal, těch textů jsem udělal víc asi než pro kohokoliv jiného, ale on byl velmi jaksi přísnej. Jako nemůžu říct, že všecko hned vzal, ale nevzpomíná. A já jsem měl takovou svoji, jako, jak bych to řekl, stavovskou hrdost, že víckrát než jednou bych text nepředělal. To jsem měl takovou zásadu. Nelíbí, dobře, fajn. Tak jsem to zkusil třeba ještě jednou a kdyby se mu nelíbil ta druhá verze, tak třetí už bych nedělal. Ale myslím, že k tomu nedošlo. Tak jako jeden řádek třeba říkal, tak jsem to prostě předělal, upravil, to jo. Někdy samozřejmě to vzal jaksi bez zbytku, to si pamatuju některé písničky, že Žít třeba, to prostě okamžitě byl tím nadšený a tak, ale, nebo Krev toulavá. Ale že by vracel nějak, to on pak už by vám neřekl o text, kdyby prostě viděl, že vám to furt vrací a že se mu to furt nelíbí. Takže to bylo minimálně tak v rámci té práce. Mimochodem, měl jste ho rád, Karla Gotta? No jo, samozřejmě. Jako i jako soukromě, rozumíte, jsme spolu prožili mnoho času a to potom jdete spolu i na oběd nebo na večeři a tak. Jako.
Další člověk, který, myslím, že asi jste si s ním byl, ano, prosím, to je vaše voda. Vyprahlo. Chápu. Další člověk, se kterým jste si byl blízký, byla Jeřina Bohdalová. S tou jste se asi taky neshodl na třeba jejich politických názorech a tak dále. Vůbec jsme se o tom nebavili. Vůbec jste se o tom nebavili. My teď do dneška my jezdíme, máme takovou partičku, jako dovolenkovou, jako, že jezdíme na dovolenou na jedno místo, já nevím, kolik nás je, to se proměňuje, ale Jiřina je stálým členem této party a tam sedíme třeba večer někde v Řecku nebo na Krétě, vzpomínáme, bavíme se, ale politické názory ne. Já znám její politické názory, ona zná moje, proč bychom se o tom bavili. Jsou jiný v mnoha věcech, bych s ní nesouhlasil, ale nebavíme se o tom, proč, když to víme. Proč by to mělo kalit osobní vztahy? Jenom kvůli tomu, že volím třeba někoho jiného. No já myslím, že to je správný přístup, ale není to dnes úplně oblíbený přístup, nebo nevím, zdá se, že ta politika čím dál víc se prolíná do těch osobních stavů a tak dále, že se to stává takovým tím štítem, kterým člověk vyráží do diskuze. A případně bojuje a tak dále. To jo, asi máte pravdu, ale vy se mě ptáte na konkrétní příklad. Ano, prostě ano. A jako s Jiřinou se o té politice, nebo když tak, nespomínám si prakticky. Nespomínám si. Proč vlastně píšete ty knihy? Na to je jednoduchá odpověď. V podstatě ty důvody jsou dva. Jednak to je pro mě svým způsobem terapie, protože já mám určitý jako pracovní program, který ovšem pravidelně běží od září do června. Červenec a srpen nebyly prázdniny. Já mám z tohoto pohledu úplný volno. Dokavač jsem psal texty, tak většinou ty nabídky na to textování jsem organizoval tak, aby to spadalo do těch prázdnin. Protože o prázdninách nemám na práci nic. Jo? Takže v tu chvíli nabídka nakladatelství mě přišla vhod. Já jsem říkal, dejme tomu, zavolali nějakou dobu. Já jsem říkal, jo, neslibuju nic, ale uvidíme, jestli v létě, to je jediný čas, kdy já se tomu můžu věnovat, něco mě napadne, něco se uvedí a prostě koncem prázdnin buď vám něco přinesu, anebo nepřinesu nic. Ale je to svým způsobem pro mě to, že tu hlavu, já nejsem žádný kutil, já neumím na chatě třeba přibít hřebíček, že třeba okap potřebuje, já tak na všechno se zjednávám lidi, jo? Nejsem. Ale sednout si ráno na zahrádce, otevřít prostě laptop a teďka přemýšlet, o čem by byla další kapitolka, to mě baví a zároveň furt mám pocit, že jedu v nějakém módu, který se tak moc neliší od toho, co dělám, akorát, že dělám improvizaci a tady je třeba psát. Ale já jsem moc krát psával v minulosti, psal jsem texty, psal jsem scénky, průvodní slova, koncertů a tak dále. Čili to psaní svým způsobem mě bavilo, ale jako pracovně ho teďka nemám. Tak o prázdninách to je výhodný pro mě, že můžu vlastně tímto způsobem pracovat dál. Takže příští prázdniny možná vznikne. To, já takhle dlouhodobě dopředu neplánuju. Ale možná vznikne další kniha. No, uvidíme. Uvidíme, jak to poběží a když nakladatelství, dejme tomu tohleto, Albatros projeví zájem, tak proč ne? Tak ať se vám daří, budeme se těšit. Děkuji. Díky za rozhovor. Taky.